No to je ale krásné zpívání. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you go on. No to je hezký, To nechce. Máme něco pro Moniku. Mám Mikuláš něco schváleného pro Moniku. No. Zrovna si nám naspěla hezkou písničku. No. Tak. A Nechcem, čerte, že ne? no, a jak se jmenuješ ty? A Teresko, vlastně taková celý rok. A řekni ty bábku. Táňo, pojď sem. Pojď sem, Táňo. Zapřáhnu si berana se zlatýma rohama. No to je ale hezká básnička. To taky nechce. Tak já si něco náhodou Mikuláše to. Další je. A co? A nám taky něco řekne. Co nám řekne? Na našem a na vestě plnou No to je ale hezký, ty jsi ale šiková holčička. Taky nechce. Taky si ji nevěděla. Příště možná příště, dávej si pozor. Dívej, co máme. Podívej, co dostala. Ono to něco nejmenší, tak nám něco A tak nás nejmenší, co Rebeka. Co Rebečko? Já jsem slyšela, že ty si cucáš paleček, je to pravda. A ona je hodná. A ona už si nebude ani cucat palec, že ne, Repčovi? Líbíš to Mikulášovi? Zaspívej jim tu písničku. Řekni Sošíku. Nechce. Řekni básničku. Je špatně. Ne, tak ne. Je špatně. Tak ne. Ještě tady máme něco a ta hodívka.